Dobrý den při sledování sportovních zpráv. Ještě před pátečním slavnostním zahájením olympijských her v Pekingu rozehrají svůj turnaj hokejistky a také curlingové smíšené dvojice. Zuzana a Tomáš Paulovi tak naskočí do soutěže jako první čeští reprezentanti. Olympijské hry tradičně začínají už několik dní před oficiálním zahájením. Souboje pod pěti kruhy otevřou zítra tréninky sáňkařů a první zápasy curlerů. Tomáše a Zuzanu Paulovi čeká na úvod soutěže smíšených dvojic jiný manželský pár. Norské duo Kristin Skaslienová a Magnus Nedregoten. A český pár si při své olympijské premiéře věří na umístění v elitní desítce. Realisticky pátý až sedmý, ale samozřejmě, čím více to blíží, tak tím víc se jako už pokukujeme po nějakém play-off, ale uvidíme. Manželé Paulovi odehrají v Pekingu minimálně 9 zápasů. Jejich první souboj na olympijském turnaji uvidíte na ČT Sport. Přímý přenos začne zítra ve 13 hodin. Na své úvodní závody se připravují sourozenci Novákovi, kteří už spolu závodili i v Pyeongchangu, a také nejmladší členka biatlonové výpravy Tereza Voborníková. Mezi prvními už v sobotu se olympijské medaile rozdělí v biatlonu. Kvůli tomu čeští reprezentanti vynechají zahajovací ceremoniál. Tereza Voborníková jako pátá členka týmu zatím stejně jako Milan Žemlička neví, do jakých závodů zasáhne. 21letá biatlonistka bere jen přítomnost na hrách ohromně prestižně. Není to jako, že ze dne na den seš vlastně profesionální sportovec se vším všudy, ale vlastně od dorostenců jsem na to byla tak nějak jako připravovaná. I vlastně v průběhu té reprezentace jsem se k tomu tak jako dostala a teď už to je fakt asi se vším všude. Petru Novákovou čeká už třetí olympiáda v kariéře. Minule v Pchjongčangu ji doplnil o 3 roky mladší bratr Michal a společně na hrách jsou tak už po druhé. Člověk teda aspoň cítí trošku jako rodinnou podporu, když už ten zbytek má vlastně 7 hodin posunem a v Evropě. Úvodní závody v Pekingu čekají oba běžce na lyžích o víkendu. Na přivyknutí olympijské vesnici měli času dost. Tam probíhá všechno hladce, kromě utkaných záchodů. Na ubytování. Ale to stejný problém byl v Koreji, takže já si myslím, že tady už úplně nějaká novinka není. Příprava českého hokejového národního týmu stále pokračuje netradičně po skupinách. Zatímco někteří hráči, trenér Pešan už jsou v Pekingu, v Praze trénovala osmička dalších reprezentantů. Trénink pod vedením Martina Straky absolvovali brankáři Patrik Bartošák a Roman Will, obránci Třince Tomáš Kundrátek a David Musil a 4 útočníci ze Švýcarska Roman Červenka, Michal Frolík, Jan Kovář a Matěj Stránský. Při některých cvičeních vypomáhal i manažer Petr Nedvěd. Je to divný a už se těším na to, až se tam potkáme prostě všichni a budeme mít nějaký společný trénink. K mužstvu se připojí zbývající posily Jiří Smejkal, Jan Ščotka a bratři Zohornové. Kompletní tým bude v Pekingu až na konci tohoto týdne. Do olympijského turnaje Češi vstoupí utkáním s Dánskem ve středu 9. února. Český hokejový útočník Pavel Zacha 11. brankou v sezóně NHL neodvrátil prohru New Jersey 4-6 na ledě Toronto. Obrat Maple Leafs 1-3 nastartoval příchod brankáře Petra Mrázka do hry. Mrázek za 50 minut neinkasoval jediný gól. Filip Zadina asistencí pomohl Detroitu k výhře nad Anaheimem 2-1 v prodloužení. Nahrával také Jakub Voráček, jeho Columbus však v domácím prostředí podlehl Floridě 4-8. Obránce Floridy Radko Gudas udržel už v první minutě utkání v Columbusu puk na modré čáře a přispěl k úvodní trefě hostů z hokejky Masona Marchmenta. I když byl český bek na ledě při 3 brankách Panthers, Marchment ho zcela zastínil. Kanadský útočník totiž ke 2 gólům přidal i 4 asistence. Nahrál například na gól Samu Reinhartovi. Marchment skóre otevřel i uzavřel. Po rychlé akci upravil na konečných 8-4 pro Floridu. Do přestřelky se zapojil i domácí útočník Jakub Voráček. Jeho asistenci ale agentury nenabídly. Ze sportu je to všechno, děkuji za pozornost.